Ahoj lidi, zdravím se Pekonky a tohle je náš další díl z naší série Final Fantasy 2. Tady stojí, myslím, že 12. díl a už jsme získali dvě CDčka, počkat, tamhle jsme získali dvě CDčka do Jukebox Monumentu a teď se přesuneme do lokace číslo 3, protože slibovali jsme se, že si tam nahoru uděláme cestu, což jsme udělali a teď půjdeme tamhle do lokace 3 a tam jsme ještě nebyli, takže to bude určitě napínavý a velice zajímavý, protože tam doufejme něco hezkého najdem. Tak, já tady mám s sebou nějaký věci, já si je vemu asi všechny, budu doufat, že neumřu a uvidíme, jak to celý nakonec dopadne. Doufejme, že dobře v náš prospěch, protože bych nerad o něco přišel, anebo bych nerad o... To prostě zkrátka dobře nějak tam umřel a přišel o všechny věci. Takže se vydáme na cestu, s trochou štěstí přežijeme, protože samozřejmě může se stát, že tam bude nějaká díra nebo něco a spadneme do lávy, čehož se bojím. Tamhle už vidím zatáčku doleva, což vypadá nadějně, jen doufejme, že tam nebude díra. Tamhle pak pojedeme dolů, jo, to bude paráda, to já se tak těším, mě to tak baví, ta mapa tady, to je neuvěřitelný. Chci hlavně dohrát tuto mapu jako Final Fantasy 1, samozřejmě proto udělám všechno a jako Final Fantasy 1, i přesto, kdyby jsem milionkrát umřel, tak se jí pokusím dohrát. Jsem zvědav, jak to tam bude vypadat, nebo co nás tam čeká. Ve trojce jsme nebyli, ale tohle je hodně podobný té cestě, kterou jsme již objevili, nebo dělali. Hele, houby. Houby, to je všechno, jenom houby. A teď, tak co teda teďkon? Ty brdě, to vypadá napínavě a nebezpečně. Lava a jinak všude bedrock. Ha, skeleton, tak ten nás hezky přivítal hned z začátku. Au. Jau, já doufám, že mám jídlo. Tak kde seš? Tady seš. No a máš to. Co jsi to zkoušel? Mám 7 zlatých jablek a jenom tyhle dvě masa. S ním maso zatím, když tak jablka budeme potřebovat potom, až nebudeme mít jídlo. Tak. A kam my se vlastně vůbec teďkon vydáme? Kde by mohlo být CDčko? Řekl bych, že nahoře, když jsme přijeli dolů, takže to bude úplně někde až v dáli nahoře, protože by to bylo jinak strašně moc jednoduchý. Tak já si tak udělám místo v inventáři a jdeme to tady nějak bližší je. Jau, dva skeletoni. Ou. Pojďte si pro mě. Jo, sežerte se. Střel do něj. No, hodnej. Ty už ho zabil. Jak jsi ho zabil tak rychle, když jsem mu nic neudělal, to byl tak slabý, jo. Ty jo, už ani ty skeletoni jsou už i ty skeletoni jsou slabí. Co dál? Další skeleton, gaspowner, tamhle je skeleton. Skeleton, ne, gaspowner. Gas, umři. Tam je truhla. Pozor. Tam je ovšem truhla. Což mě zajímá. Ty jo, ale jak mi... pavouku, hloupej, málo jsi mě schodil do lávy. Jak my se tam dostaneme? Počkejte, dole nám běhá creeper. A tamhle je zase další gaz. Umři, teď. Teď umřeš. Tak. Au. Proč to udělal? Bože můj. Slyším Blaze. O, je to Blaze. Tak tohle je hodně hardcore. Já se musím schovat dolů. Hop, honem. Hlavně přežít, neumřít. Tak, to jak já se tam mám dostat? Tady se skrz nic neprokopu, což mě trápí nejvíc. Tak, ty jsi umřel takhle rychle, to je fajn. Zajímalo by mě, odkud jsi se spawnul. Tak, co mi tady teďkon? Ty brďo. Tak těžká situace, prekerná. Mle ten gas. Ale je tam truhla nahoře, tu jsem viděl. Tamhle vidíte, tam je truhla. Třeba to bude i CDčko dokonce, což by byla paráda. Ale my to budeme mít hodně těžký. Teď mám jiný bloky než tyhle? Nemám. Protože zase ty, že jo, dřevo, to se nevyplatí do vás střely a všechno vám schoří. Jo, už se, tak se spawní, mě je to jedno, já už na to kašlu. Já si to tady proběhnu. Tady schodím skeletona. Ha, tohle bylo těsný, bože můj, jak to mám udělat? Další armáda tamhle běží na mě. Tak tohle bude hodně zajímavý. Nic, no, tak já se vrátím úplně až na povrch. A kouknu se tam, protože tam na tom povrchu, tak tam, jak jsme se spawnuli, tak jsou taky 3 cesty, tak se vydáme do té druhé, ne, do třetí cesty se tam vydáme. A uvidíme, co nás tam bude čekat. Bude to, doufám,
jednodušší než tady to. Takže co my potřebujeme? My se potřebujeme dostat k jukebox monumentu a po jukebox monumentu potřebujeme do nahoru tam vylíst, jak máme tu cestu. A potom tam lodí dojet do trojky a z trojky tam teda uvidíme, co nás čeká ve trojce horní. Tak jsem zvědav. Zvědav a napjat. A ty gaspoundry tam, to bylo teda něco, co se mi vůbec nelíbily. Ty jo, tak těžký. Proč to dělají tak těžký ty mapy, to prostě nemůže být jednoduchý. Hned by to bylo lepší všechno. Tak jo, jsme tady, tamhle nahoru vylezu. A uvidíme, co pak. Hop. Tak. Teď tady nahoru, hlavně nespadnou do lávy. No, kdyby se tady spadnul creeper a bouchnul, to bych dostal Enrich, to byste koukali. Bych dlouho nerozdejchal. Pak se možná ještě vrátíme do jedničky, tam máme tu wheat farmu a zvířata, tak si když tak můžeme nějaký jídlo tam obnovit, když bude při nejhorším potřeba. To bych když tak udělal screen, že bych tam prostě jenom došel a naspawnoval si tam pár krav. Jakože rozmnožil bych si je a potom bych je zabil a měl bych maso. Tak to je jedna možnost. A hlavně je tam ta wheat farma, takže bych si tam počkal, až vyroste pár chlebů, nebo respektive trávy. Tý bych si udělal chleba, nebo trávy, obilí, pšenice, nevím, co to je. Tak, už jsme nahoře, ale tady je crafting table. OK, teď kudy? Už tady nepamatuju, ach jo. Tak jo, tady jsme dobře. Tak, a jo, vlastně už jsme tady zneškodnili, takže na nás nečekají sičáci tady ani. Tak to je paráda, co je pod tím? Mohla by to být někde truhla. Co máme tady pod spawnem? Tak já jsem teď hrál jednu mapu. Ta mapa, nevím jak se jmenuje, je to CTM, ale hraju je prostě jenom já sám. A pod spawnem tam byla truhla schovaná. Tak tady není. Tak to nevadí. Hop. Hop. Ještě tebe rozbiju. Tak. Dobrý. Takže, lokace číslo 3. Měla by to být tahle. Tahle. Tamhle něco vidím. Vzádu v rohu. Tak možná ne. Tohle je trojka. Jo, my už to nemáme loď, my už jsme je všechny vypotřebovali. OK, tak já si vyrobím loď novou. To mi nedělá vůbec žádný problém. Tak, a loď si udělám. Tohle zahodím, jemu si lahvičku a jedem. Tak jo. Tak snad dneska už to snad bude lepší, nebo tady ta část, protože tam to dole bylo fakt strašně moc těžký. Tam byly asi 3 cesty, ale všude okolo byly gastové. A nevím, napadlo mě nic, jak bych to udělal, protože jsem se tam nemohl prokopat skrz, jelikož všude byl obsidián anebo bedrock. A když to udělám tudy, tak se třeba dostanu nahoru. Což by bylo fajné. A tamhle něco ale vidím. No, to říkám, že tam něco vidím. Jsem to věděl. Hele, tamhle je truhla. Ne, tam je nějaký psaní. Tamhle je taky psaní. Jedno z toho musí být truhla. Tady co to je truhla. A je tam koul. Nice. Huhu. Tak. Výborně. Máme koul. To je paráda. Tak. Máme jich 16. Tady máme bloky nějaký a tady je hezký truhla. Golden apple a hodně hustý meč. Sharpness, unbreaking a knockback a tady je sharpness a unbreaking. Tady ještě knockback navíc, tak si vezmeme tohle. Tak, teď se nekouknem tam, no tak tam to je taky zajímavý, tam ne, že by jich bylo málo. Ale já mám knockback, takže by to nemusel být zase takový problém. Hop. Kolik chceš rán, abys umřel? Tak, no, to bude jenom psaní, jak se ta lokace jmenuje, nebo tak něco v tom smyslu. Není něco pod ledem, snad ne, nebo doufám, že ne. Abych o to nepřišel, protože se mi tam nechce koukat. Jenom psaní a The Frozen Tundra T-Roof. OK, jo, hej, to je epický ovšem, to je ovšem epické. To je velice epické. Ale tam to vede nahoru, ty, tak jdem nahoru se podívat. Vždycky bývají truhly nahoře. Hop. To já takhle proběhnu, tady nemůžu dávat světlo. Skeletoni, no a to není dobrý. Tak, odleď. Au.
Au. Jau. Nechci umřít. Já si dám torče, ne, abych to osvítil, protože to se mi stejně nepovede, jelikož je to tu strašně velký. Ale dávám si je tu, abych nezabloudil. Jau. Au. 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 Další psaní. Oh, silverfishové. Tohle už mi něco připomíná. Tohle už jsme zažili. My jsme se podkopali, mám dojem. Silverfish. Ne, není to silverfish. Tak, haha, jsme v bezpečí, aspoň na chvíli. Na malý moment. Tak, tady budeme mít bloky. Tyhle vyhážu teda, protože tam ty se hodějí víc v tuhle chvíli. Tak, a uvidíme, kam se dostaneme, no. Tyhle pavouci ne. Ach, můj bože. Já vás tak nemám rád, pánové. Odleď. Tak. Ne, sakra. Bože můj. Proč je všechno těžký? Je to nahoře těžký, dole těžký, vepředu těžký, vzadu těžký, furt je to těžký. Tak, já spíš přemýšlím, co já tady udělám. Tam jsem dal torčku, takže tam teďko nemůžu dát blok. OK. Co to bylo? Aha, já chodím a nic nemačkám. Silverfish. Aha, tak to všechno vysvětluje. Ta, ne. Ne, silverfish zase odkáď. Kde ses tu vzal? Oni se tam spawnujou, sičáci. Tak já půjdu ještě hlouběji, mě to je jedno, jako. Když se vám nelíbí můj přístup, tak já ho změním. Teď proč by ne? Takhle se tam dostanu, tak jako tak, a budu to mít bez boje, no, tak. To je pro mě samozřejmě výhodnější. Ale tady něco je? To je silverfish. Tak, teď se vás zbavím tady. Oni to tady celý rozežerou teď a jsem mrtvej. Jsem mrtvej! Ne, au, au! Kolik vás ještě přijde, bože můj? Tohle bude těžký. Tak, já jenom si takhle dám pryč tohle, aby na mě nemohl ten skeleton. Tak, pojď ještě si, ještě pro jednu, pojď, ještě si, pojď. Au, pro jednu říkám, ne, abys mi dal jednu. Silverfishové se mi přestávají líbit. Tak, výtečně. Ještě tenhle. Tak. Oh, jsem mrtvej. Ne. Dobré. Huf. Tebe nechci, silverfishi. Fuj. Fuj to je. Běž pryč. Ne. Já už si sám zahazuju cestu, tak kde to jsme? Takhle, výborně, výborně, výborně. Tak, sem si hodím torč. A tady zabiju silverfishe. Výborně, a kouknu se, co nás tu čeká. Tak. A tak. Oh, tohle není dobrý, tohle vůbec není dobrý. A oni naštěstí moc nekoušou, tak je to dobré. Umřete! Oni mi neubírají damage, protože mám armor, ale jinak nevím, co by se mnou stalo. Kdyby měli damage. Ach jo, tohle bude těžký ještě. To bude moc těžký. Tak. Tak. A tohle rozbiju. Sem dám blok. Tak jo. Ještě jeden silverfish. Poslední na památku. Tady je taky silverfish. Tak jo, oni jsou tady, koukám všude. Umři. Ani to neskoušej. Hele, pavouk, jak si tam les, ty jo. Haha, a máte to osvětlený. Sičáci. Tak, tady si to si pamatuju, to už jsme jednou dobili tam v té první nebo druhý? Druhý nebo v první? V druhý lokaci, myslím, že jsme tady to objevili a jsme to zneškodnili, takže vím, co můžu čekat. Kdo to zase byl? Hele, běž pryč, fakt už mě štvete. Tak pojďte. Vás nemám rád, jste ještě horší jak hostové. Tak. Takže jo, tohle zničíme. Výborně. A ono už to taky pak půjde hned líp. Já jsem se nekoukal, jestli je truhla dole nebo nahoře, ale počítám, že je nahoře, když jsou tam takhle spawnery. Hele, co je pod tímhle, když je takhle uprostřed hezky? Silverfish. Jak tam byl schovaný, ne? Jdi pryč. Kde jste se tu zase vzali, hej? Sakra už.
No, vy si tu spawnujete, no. Ach jo. Tak už mě štvete, pánové. Tak, rozbít, rychle, rychle, rychle. Rychle, rychle, rychle. Tak, ještě tenhle. A tenhle. Tenhle nějaký skeleton, ten nás teď netrápí za stolik. O, pavouk, ještě jeden. Kde seš, kde seš, kde seš, kde seš, kde seš? Tak a máš to. On je to strašně malý a nepřehledný a nepříjemný. Teď se vzal ale odkaď. Vylezete zvenku ještě na mě, to si děláte legraci, ne? No jasně, ty po mně zvenku střílíš, chápu tě. Tak běž pryč. Tebe rozbiju, dám si sem torčku, tak. Kdy už přestanu tikat, ty taky umřeš, ale počkej, poslouchej mě. Odkaď. Fakt mě štvete už. Silverfish, oh oh. A teď na mě budou padat monstra. Tak to je bomba. Tak, ty silver... Ty seš mrtvej. Hodně silverfishů, oh oh. Oh oh, dobré. Ne, není to ještě dobré. Tak, teď už to dobré je. OK. Ty od venku jich je. Tam se bojím teď vylíst, teda abych vám upřímně řekl pravdu. Hej, už ale! No tak, já chci jenom zničit spawnery tady a pak si do mě střílejte. Tak, jsem zvědav, co bude nahoře. Za epickou věc. No, zatím takhle, rozbiju to, nestřílejte do mě. Neskákej dolů. A krumpáč, sakra, dobrý, mám ještě jeden. Tak. Teď se tu budu spawnovat, rychle, potřebuji tam dát torč. Ho, ho. Tak, umři. No tak. No tak. Děláš si legraci už? Kdo, kde? Tak jo, a právě v tuhle chvíli toho mám úplně plný zuby, takže mi můžete dát pokoj, pánové. Tak. Tebe taky zničím ještě. Tak, máte ještě nějaký problém, můžeme ho vyřešit. Teď už do mě nebudete střílet, já tady v klidu zničím. No, jasně, teď na mě skočí pavouk, vidíte jo. Kam šel? Jo, vy jste i tady ještě, OK, s tím taky nemám problém. Tak, teď jsem se tu hezky zabarikádoval, ale jestli mě něco bude chtít zabít, třeba creeper, kdyby se tu spalil, tak jsem pěkně mrtvej. Tak jo, nice, paráda. Výtečně. Výtečně. Výtečně, jo, to je paráda teďkon. To je pohoda. Tak jo. Jdi do háje už fakt, skeleton. Už mě štve. Ale já chci truhlu. Jo, tak tohle nebyla truhla, aha. Počkej, to by ti nerad... Počkat, já si vemu zlatý jabko, jenom pro jistotu. Tak. Už mě to healuje. Je to jenom takhle krátký regeneration, jo. Ale já nic jiného nemám. Poslouchej. Takže já budu potřebovat dojít ven teďko nějak. Tak, tudy půjdem. Tady je tenhle sičák. Tady teďko je tenhle. Počkej. Oh, já mám u sebe CDčko, doufám, že už jsem ho tam dal. OK, já to proběhnu a uvidím, co pak dál. Tamhle je skeleton, tam tudy nepůjdu. Tak jo, tudy jsem přišel. Ona tam fakt není truhla nikde, jo? To z vás mám teda radost. Hele, počkej, ten... Tak a dejte mi pokoj. Takhle se na vás musí. Jo, je tam truhla, ale ona je na špatném místě, tam jsem nebyl zrovna. Teď do mě střelej, paráda, a jsem dole. Radši budu dělat takhle dva. Tak. Je tu hodně dřeva, takže v případě něčeho máme i zásobu dřeva. Tebe zabiju, aby tě náhodou nenapadlo jít mě odbouchnout.
Tak. Dobré. Dobré, dobré. A tady jsem viděl truhlu. No. Teď to povídám, že je tady truhla. A prej, že ne. Jídlo. Nice. Budu tady muset udělat trošku pořádek. Přemýšlím, jestli už jsem tam dal music disk far. Já se ho tu zatím nechám. Počkejte, já to tady trošku vyhážu věci, které nepotřebuju. Fire, tyjo, ale to je dobrý, ale co mám na sobě? To vyměníme. Nebudu si to brát sebou, protože už to je poškozený, ale vyměníme to, to stoprocentně. Tak. Tak a tak. Tak to tu nechám. Meď si vemu, ten je celkem dobrý, nebo dobrý, no. Lepší jak nic. Šípy, těch mám dost, takhle se akorát dám do dvou staků, vemu si tohle sebou. A mám tu fire resistance, ta se může hodit, jo, tam dole. Tam je hodně lávy. Takže. Máme místo tohodle, a ona se to nestakuje na sebe, tak ještě místo tohodle. Výborně, led nepotřebuju. Tak, a teď, hele, tady vytekla normálně voda. Kam teď? Tamhle je něco nahoře. Já půjdu nahoru. Díky, že jsi mě střelil, no. To je fakt paráda. Paráda, paráda, paráda. Děkuju vám moc, to je fakt zlatý. Jděte už do prčic, jsem chtěl říct. A řekl jsem to taky. Hele, truhla. Já utíkám a ještě najdu truhlu cestou, to je úžasný. Tady je další truhla, jenom mrknu rychle, co tam je. No, nic moc, co bych potřeboval. Tak, a kam dál, kam dál? Další truhla. Paráda. A taky nic, co bych potřeboval. Tak a teď zaběhnu za další roh a tam bude další truhla, uvidíte. Počkej, jau! Zombie, běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Tak, dobře, přesně tak jsem to chtěl udělat. Jo, střel si do chlapa, střel si, ale to říkám, že za dalším rohem je taky truhla. Chleba, ten berem ovšem. Místo třeba tohodle. Protože jídla toho není nikdy dost. Zvlášť, když hrajete Final Fantasy. Tak, tady už žádná truhla teda není, jo? Teda to tu běhám, jak kdyby to bylo, já nevím co, ale zatím zvládám docela. Pavouk. Tak, teď jsem zapát, Silverfish, čau. Skeletona ještě zabiju. Další skeleton, oh můj bože. Musel se do mě trefit. Umři, tak, ještě jeden. Jo, minul. Ne, on mě skočí v letu a ještě dopředu, když letím. On mě ten meč docela štve, protože odhazuje, jak odhazuje daleko, tak pak za nima musím běžet a oni mě mezi tím trefějí. Tak a je dobrý, oni mi víceméně nic neubírají, protože mám teďkon to dobrý brnění. Tak, ty jsi zase trefil dovnitř. Tak, au. Au! OK, já potřebuji na nějaký strom, protože tady to je o ničem. Hop, hop, nesíle do mě. Hop, tyjo, vedle. Oh, dobré. Ne, ještě to není dobré, teď je to dobré. A my potřebujeme kam? Asi bych šel nahoru, tam dole jsme našli, ani jsme struhli nebyli. Tamhle tu uprostřed jsme získali, tak půjdeme nahoru. Jako vážně? Nebo si děláš srandu? Protože to není vtipný, jo. Tak. Jo, jasně, spawnujte se tam, teď jo, to je chytrý. Tak jo, no, tak tohle je paráda teda. Ach jo, co já s váma, pánové? Takhle vás zničím, tak maximálně. A rychle nahoru, no. To prčic! Hu. Tamhle je spawner. To je dobrý vědět, no. No jasně, já ho ještě pingnu na druhý strom, aby po mně mohl střílet. Bože. A ještě mi docházejí bloky. Jasně! Hej, já už fakt nevím, co dělat. Kolik mám bloků? Tak. Ty vypadni. Ty taky vypadni, bo. Tak. Já vlezu sem, tady na mě nemůžou. Jo, tamhle jste na mě může. Jak mě obstřelujou? Tady je díra někde určitě.
ne, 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 já se zabarikáduju. Tak. Tak, haha, a máte po srandě. Výborně. Hej, fakt, ale vy jste, nejste normální, že ne, pánové? Jak já se mám dostat nahoru, když tam chci? A vy tam nechcete pustit, ale tak je to aspoň znamení, že tam něco je dobrýho. A myslím si, že CDčko bude někde dole, tam jak je to těžký. Tak, jsem si hodím torč takhle. Tohle rozbiju. No, jsem nemusel dělat, protože to můžu udělat takto. Tak. A... Jo, chyba. Tak, díky, pánové. Ještě, že mám to dobrý brnění, protože si můžu nechat ty dovoly do mě střílet. Všechno je hned lepší. Díky, díky. Oni vždycky vycejí nahoru, oni jsou tak hodní ty lidi. Teda lidi. Oni to nejsou lidi, ale... Ale... Třebuju vodu. Tamhle je spawner. Tam nedošáhnu, co? Ups. Radši, ať mě neschoděj. Tak. Tenhle zničím ještě. No, tak jako párkrát mě střelíte, ale pak vám to stejně rozbiju, že jo. No, máte po jednom. Ha, vím, co dělám. Tak, teď se nemůžete chvilku spawnovat, ale tebe schodím dolů. Ty jsi až tamhle, tak tě schodím dolů takhle, no, tak ono je to jedno. Prostě tě schodím dolů, to byl plán a ten se mi povedl. Takže, takto. O můj bože, přestaňte už! Ach jo, za co mě trestáš, bože? Teď jsem nebyl zlobivej. Tak, tady můžu použít zatím tohle. Jo, tohle je taky paráda. Teď mě trefili ty šípy, které už byly dávno pod zemí. To potřebuji dát... Jsem mrtvej. Proč? Víte co, já na to kašlu. Já to udělám jednoduše. Tamhle na ten strom vylezu, tam bude maximálně pár skeletonů. A pak vylezu až nahoru a nebudu líst na ty ostatní stromy, protože já si myslím, že nad tím glowstonem něco je. A jestli ne, tak máme aspoň zdroj osvětlení. Tak, a máte poptáka, když to s váma nešlo po dobrým, tak to s váma půjde po zlým. Já jsem s váma štvát nebudu. Ale tady je torčka, ale třeba bude něco pod torčkou, nebude, strom je tam jenom. OK. Tak, teď vylezu na tamhle ten. Tak. A rozhlídnu se taky hlavně v první řadě. Abych věděl, co na mě čeká, co ne. Tak. Co tady? Vidíte nějakou truhlu nebo něco tam uprostřed? Já právě jsem ještě ani nic nezahlíd, nebo tak, takže... Ale každopádně se jdu kouknout, kolik máme nahráno, takže já vás chviličku vypnu. Mám dřevo, výborně. Tak, na chviličku vás vypnu, kouknu se, kolik máme nahráno a budu zpět. OK, jsem zpátky. Takže máme nahráno už skoro 30 minut, ale jenom skoro, takže zatím je to dobré. Tak. No, já to říkal. Teď se dostane a bude to něco jako bedrock. Ho. Hodně hustý. Ale tablet to už bohužel známe a víme, co to dělá. Takže to ještě uděláme trošičku jinak, protože se bojím, že tam budou gasové nebo něco takového. Jo, tamhle je další, aha, tak vy jste taky dobrý, pánové. Tohle bude zajímavý, jsem zvědav, co tam na nás čeká. Tohle bude hodně hardcore, ale... Máme ještě dřevo. Tamhle nahoru chci vylíst a uvidíme, co nás tam... Aha, já už vejš nemůžu, protože jsme úplně nahoře. Takže teď se jenom modlit a když tak přežít. Mám feather falling? Já tam mám všechno jenom feather falling, ne? Ach jo. Ty od toho glowstonu, to úplně září do očí. Jinak už jsme na 30 minutách, takže předtahuju. Tak víte vy co?
Já to tady vypnu a budeme pokračovat v příštím díle, v tom nejlepším ze stanu. Vy to máte strašně moc rádi. Takže já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám epizoda líbila, doufám, že dnes budete komentovat, lajkovat, hlavně lajkovat, to je strašně důležitý, a odebírat můj channel. A zase někdy příště se na vás těším. Ahoj.